jsme na to i do kina, vypadá to celkem dobře i strašidelně. Hej, věděli jste, že se tady před 10 lety ztratili nějaký chlápek? Jak to jako víš? No, četla jsem to v nějakých starých novinách, že šel tady do lesa, ale pak už ho nikdy nikdo neviděl. Jo, jasně, určitě unesla jako nějaká víla Amálka do mechového domečku tady v lese. Ne, ale fakt, prý se tady opravdu někdo ztratil. Svědci říkají, že s někým mluvil, ale nikdo tam nebyl. Co to bylo? Jdem to omrknout. To byl jen vítr, ne? Nebo jelen si šeptá do paroží. Klídek. Co to sakra bylo? Co? Něco tam stálo, nějaký dlouhý stín. Tohle už není sranda, jdeme pryč. Dělejte, pojďte! Počkat, odkud jsme vlastně přišli? Takže se odtud. Ale tady nic není, ta cestička zmizela. Dělejte, běžte! Fuj, co to je? To je jak z nějakého hororu. To je starý podrhaný deník. 7. den, pořád je slyším, šeptají moje jméno a nevím, jestli jsem sám. Zůstaň s námi. To byl jen vítr, ne? Nebo jelen si šeptá do paroží. Počkat. Já jsem debil. Jdeme! Co to bylo? Běž blíž!